součástí projektu 22% k rovnosti a v jeho průběhu vytváříte řadu publikací, které vlastně analyzují gender pay gap a vůbec situaci mužů a žen na trhu práce v České republice. Mohla byste představit tu aktuální publikaci, která vznikla a k jakým zásadním zjištěním nebo která zjištění, kterým jste tam dospěli, byste vypíchla, zdůraznila, že jsou zajímavá a nějakým způsobem určující pro český trh? Tak ta úplně nejnovější studie, která vyšla, tak to je tato, rozdíly v odměňování žen a mužů v České republice. A ta studie je specifická tím, že využíváme data, která dodávají samotní zaměstnavatele, zaměstnavatelky, zkrátka z pracovišť. To znamená, že my můžeme dokonce analyzovat i to, zda a jak vysoký případně je gender pay gap na stejné pracovní pozici u stejného zaměstnavatele nebo zaměstnavatelky. Takže stejná práce pro stejnou firmu nebo organizaci. A je to porovnání kvalitativní i kvantitativní? Jsou ta data takovýmhle způsobem potom tam vysvětlena v té publikaci? Tak tohle to jsou vysoce kvantitativní data, protože zahrnují vlastně zhruba 80% všech zaměstnanců a zaměstnankyň na českém trhu práce, takže jsou také velmi kvalitní. A opravdu vycházíme tady ze statistických analýz. Kvalitativní analýzy děláme v jiných publikacích. A teprve asi v projektu vzniknou, protože projekt má ještě pár let před sebou. A jaké zjištění, nebo jaké to, pokud je to tady kvantitativní, tak jaké číslo byste zmínila jako nejzajímavější poznatek toho materiálu? Tak jak už jsem řekla, úplně na té nejpodrobnější úrovni jsme se zabývali skutečně, jestli pokud muži a ženy pracují na stejném pracovišti a vykonávají stejné zaměstnání, jestli tedy dostávají rovnou odměnu. A zjistili jsme, že to tak není a že ten rozdíl je pořád velmi vysoký v České republice a je zhruba těch 11%, 11% rozdíl. Je to zase za celý trh práce, když prostě vždycky porovnáme muže a ženy ve stejném zaměstnání na stejném pracovišti. A je nějaký obor, který vás překvapil, že jsou tam ty platy vyrovnanější, anebo naopak, kde je ten rozdíl opravdu dramatický? No, tak to základní rozdělení je mezi veřejnou a soukromou sférou. Tak tadyhle to číslo pro tu veřejnou sféru je 5% a pro tu soukromou je to těch 11%, pokud teda bereme mzdy i z bonusy a s různými příplatky. Takže ve veřejné sféře je to o trochu lepší, ale pořád si myslím, že to číslo je velmi vysoké, když vezmeme v úvahu, že tam funguje zákon o státní službě, platové tabulky a podobně, takže by vlastně tam ten rozdíl neměl být žádný. To znamená, že vlastně, když v úvodu konference Radek Špicar říkal, že už máme za sebou relativně dlouhou cestu, tak možná bylo dobré parafrázovat, že ještě relativně dlouhou cestu máme před sebou. Děkuju moc za rozhovor.